Čau. Den. Snad nějaký pátek spolu. Představuji vám snoubence ženicha pana Chrysostomose Christu a nevěstu slečnu Markétu Tichotovou, kteří chtějí dnes uzavřít manželství. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství. Έχουν ενημερωθεί για την υγεία τους και έχουν συμφωνήσει στην ρύθμιση της κοινής περιουσίας και της κατοικίας μετά το έγγραμμο βίο. Οι μελώνες συμφωνήσαν να χρησιμοποιούν το επώνυμο Χρήστου. Όχι μόνο την αγάπη, αλλά κυρίως μεγάλη δόση υπομονής και κατανόησης. Že jste se tak rozhodli po zralém úvazku, zároveň i s pevným odhodláním, že až v čase všední vám nebude činit potíže stát pevně jeden při druhém. Pane Chrysostomosi Christu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Markétou Tichotovou. Sazrotuje sas, kyrie Chrysostome Christu, an me tin thélisí sas, dejeste os nomimi sízivo, edo tin parusa despinis Markéta Tichotová? Ne. Ano. Oh.